Elče, druhá šance. Předtejdem 0-0. A stejně jsme nezanevřeli AD, protože snad statisticky dvakrát 0-0 za sebou hrát nebudou, ne? Tady mu to dej. Centruj. Máš tam 3. No! Já! Hezky. Aspoň to. To je pěkný balón. Hele. Hele. No! No já nevěřím. Ty vole, gol. Yeah. No ty vole, tady vyšla. No. Vamos, vamos. A la izquierda. Ty vole. Pěkně vykoupal. Jak provokuje. Vidět to. Ty vole, penalta. No tak. Teď si nejsem jist. Tarjeta. Tres puntos.